se stáhněte, to nemá cenu. Vyběžte prostě tam na konec mapy. Dobrý, tak už vám střílíme i dozad, no tak já doufám, že... Aha, oni se na ně otočili. Tak to počkat, to využiju vaši palebnou sílu teda. Já musím jít až někam sem, čověče, abychom na ně viděli. Těch je 16, těch už se bát nemusím. Ale tady tyhle byste mohli pronásledovat. A těch je 18, tak to je nic. Jdeme pomaličku, ale jistě. Tohle je šikana normálně už. Tak se ale prolomte, to už není se. Už to jde, ale už pomaličku, jo. To je ta moje jízda, že? Jo. Ještě ti vystřelí. Pokračujem, musím toho vybít co nejvíc. Do nich. Já se teda mačkal F-ko, a tak. No je pravda, že ti granátníci jo tak dostali. Tady na té pravé straně dostali bítí jako svíně. A i v tom lese. Vy už to nechte. Tak, mě šlo jenom o to, aby ta jednotka zmizela z mapy. Ještě tady tuhle jednotku, pokud ji dostihnete. Jste teda vyčerpaní. A já si myslím, že teďka už bych byl, teď už by mi to bylo jedno, jestli bych byl vyčerpaný nebo ne. Přežil jsem to, to je hlavní. Jo, vy je snad stihnete, čověče. No, jsou taky vyčerpaní, no. Super. Close victory, no, tak je pravda, že pár momentů tam bylo fakt jako stupidních z mé strany. Opět, jako vždycky. ...551 mužů ztraceno. Tak já si skoro dovolím tohle odsimulovat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. La victoire est à nous. Výborně. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, jo. Pavillon. Autre chose? Já jsem dostal Josef von Baden-Baden, generál. Monsieur? A stihnu se vrátit do Berlína. Haha, tak to je výhra. Napoleon, plus 4 morálce v bitvách. No tak ještě aby ne, je to Napoleon, proboha. Tak a tady mám ještě krom toho teda. Jsem dostal 3 jednotky, ale Battalion de Infanterie de Ross. Ty oni mají dobrou čověče tu. Oni mají dobrou tuřevku, když se pojádá, oni mají přesnost 50. A navíc mám 3 jednotky, přičemž povolený můj limit, kdybych si to stavil, mám 2. Haha, takže to vím. No a teď se musím nějak jako dostat pryč odsuť. Já dobrý. No a myslím si, že tahle armáda si půjde pomoct dolů do Španělska teda, no.
Asi jo, člověče, asi jo. Protože fakt v tom Španělsku je to takový celý divný. V tom Španělsku je to taky celý pomotaný. Takže tahle armáda se stáhne a tady náš generál jim půjde pomoci. S tím, že teda musím postavit army. Tady stavím nějaký gardy. Kolik stojí řadovka tady? 60 de montaň. Postavíme. No, postavím další armádu, jako. Abych to vyřešil v konečně ty Portugalce. Co oni mě obešli, parchanti. No, výborně, Hanover si to vyřešil sám, skvěle. Nemusím dělat všem tačku, to jsem rád. Oj. Já nemůžu ustoupit. Já nemůžu, protože že jo, to... Protože už mám jako vyplýtovaný ten limit. No tak to je super. No, dobře, no. Tak tohle musím nějakým záhadným způsobem ukempit. Doufám, že tam budou kopečky. Ale fakt, na tom Pyrenejském polostrově to chce dvě armády, protože to je prostě demence tam. Teďka jsem získal čtyři jednotky, nebo teda generála tři jednotky. Dobrý řadovky, takže... Myslím si, že tam to půjde. Nebo ne, myslím si, ale tam ty jednotky půjdou a budou tvořit základ nové armády. Pro boha toho je. Toho zas je. Myslím, že půjdu ještě trochu dopředu. Oni mají hodně té jízdy a to já se děsím, já nemám skoro žádnou. Není tady nějaký kopeček. Je tady úplný houby. A někde tady vzadu třeba? Na konci mapy? Taky jde. Dobře, no. Kdybych to zakempil v lese. Jako tady pro ta pozice pro ty dělá je vcelku slušná. Takže asi druhý prostě na default postavím sem. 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 Ty dvě jednotky to budou držet. Myslím, že Poláky dám tady dole, jo. Musím nasadit všechno, ty jo. Tady je dost dobře možný, že přijdu o nějakou jednotku, takže... A to není se čemu divit, vzhledem k tomu, že... Proč stojím proti naprosto čerstvé portugalské armádě. Tady je generál. Tady moje těžká jízda, s tím, že můžu očekávat útok... Jízdy tady vlevo, protože ho tam mají tak postavenou. Lehkou pěchotu budu šetřit, protože je mi jasný, že by mi do ní okamžitě vletěli. Takže... ji postavím někam sem. A tam mají taky jízdu, ale... Mhm.
Rozhodně tady dám 3 jednotky. Pokusím se odrazit nějak ten jejich útok, který dozajista přijde tou jízdou. Přeci jenom sem dám jednu tu lehkou. Takovou volavku. A nebo co, já to dám tady všechno. Já jsem vybral 2 jednotky. Tak. Pojedou na nás z kopce, tak já doufám, že na ně uvidíme. Vy budete připraveni do útoku. Další lehká pěchota, to dáme sem. To ještě máme 3 jednotky. Dobře. To je všechno, že? To toho moc nemám. Tak posílíme tím střed. Tím, že jedna půjde sem. Hele, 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 hele. Aj. Ještě jsem si toho všiml, čověče. Takže 2 jednotky půjdou sem. A tohle bude záloha na středu. Pál. Sem. Tady do tohohle blobu. A vy ještě trochu kupředu. Takhle. Už tu jste? Ježišmarja, tady ten poslední díl střel se loudá. Zajímavé, že oni si nestřílí do sebe, jako. Aha, takže jsem přišel dělo, jo, říkáte. Jste hodní. Jste laskaví. Jo, a tady to stáhl. Takže já to vyrovnám. Tady to bude dobrý. Tady to bude nosné, dejme tomu. A rychlou palbu. Co ta jízda? Ježišmarja, já už to vidím, to zase bude jeden velký push do středu. Jak to ten kompl dělá, Parchant. Vy tady moc toho nevidíte, ale. Grenadier, tenez-vous prêt. Kam střílíte? Střílíte někam zhruba sem. Tohle je na prdlejs. Zase, že odsud nic nepřijde. Mějte se už jdou na to. Pošlete tam ten kartáč. Já si friendly fire jako svině, ale... Děl střelci, Taky jsem si mohl myslet. Ej vole. Garde
À vos ordres. État-major des généraux, à vos ordres. Tam běžte. Zasraní Portugalci. Nechat to tam ucpat. Utíkejte, vy všichni tady utíkejte. Co má jízda? Doufám, že je prolomíme. Ty krávo. Potřebuji tam ten push udělat. Potřebuji to prolomit, aspoň jednu jednotku. Jo. A rychle pryč, generále. The men are fatigued, sir, and must rest a while. Don't give a shit. Výborně, jo! Jo! Aha, dořídit. To jsem si vůbec nevšiml. The men are fatigued, sir, and must rest a while. Ten generál stojí tady tak a blbě. Jo, on to dělo střest. Tady. Tohle jsem si vůbec nevšiml, já jsem přestal dávat pozor. Tak vem ty děla! Co je, no proč, proč tu stojíte jak kretén? Do nich! Buchněte jim dozad! Rychle! Jo! Jo, to se, s tím se dalo počítat. Vyběžte do děl. Jak to vypadá tady vpravo? Tady mě prolomili, dobře. Sakra, vrací se jízda.
Jo, počkat, hoši. Ale nestřílejte, pro boha. Ti jsou asi prolomení, definitivně. Výborně. Vy vystáhněte. Vy běžte sem. Super. Pál. Hodně rychlej pál. Šel to o tom. Jo. Žer, portugalská svíně. Díkejte. Tuhle jednotku jsem asi přišel. Víc se teda snažím s ní utíkat. Jo. To se bohužel nedá nic dělat. Taky jsem mu mohl stáhnout, blbec. Sem. Můžete jim tam na rozloučenou nějaký kartáč. Já vůbec netuším teďka. Teď je to hodně intenzivní. Ty vole, generál. Do nich. Něčeho do něj. Ti už se nevrátili, no, já se jim nedívím, já bych se taky nevracel. Doufám, že nepojedou přes ty naše. To mě bych jinak krklo. Vyberně. Do nich. Ale oni se vrátili. Výborně, a do nich, a pokračujeme. Sakra, tam je ta jízda. Sejte do nich ten kartáč.
No vy asi nevidíte, co? Tak já musím trošku tady pomoct. Bude hodně blbý ten útok na tý děla. Tíkejte. Tak jo, co mi zbývá? Toto. Doufám, že prolomíme. To vypadá to, že oni nehodlají do nás střílet tím kartáčem, což je super. Nehledně na to, že generál ujíždí někam. Tak se prolomte. Potřebuji jednotku. Tohle už možná bude bolet. Vy tady sejměte zatím. Škoda, že odjeli s tím generálem. No víte co, pojďte sem, tady to bude lepší. Už do toho hádám, co? Tak pojďte, vole. Máte nízkou morálku. Čekejte pryč. Vy prosím nás tam nestřílejte už. Prolomte se. Jo. Jo. Tak jestli tohle nebude Heroic Victory, tak nevím, čověče. Ale je pravda, že o pár jednotek jsem určitě přišel teď už, ale nemám tušení o jaký. Jo. Jo. Žerte, Portugalci, žerte. Holy mother of Columbia, tohle bylo intenzivní. Ještě do ní vystřelte. Continue. Já nechal, proč nestřílíte, ale. Uf. Ty kráso. To bylo super, jak třeba ten generál, jak jsem tím generálem zautočil tady do toho středu a ono se to prolomilo, to bylo úplně, to bylo úplně... No, Portugalci, zdrhejte. Decisive victory, jo! Holy mother of Columbia, tohle bylo brutální. Myslím si, že tímhle jsem vynahradil ten svůj fail. O nějakou jednotku jsem přišel, nemám tušení o jakou.